V lékařském tématu se tento týden budeme věnovat alergiím a jak už jsme říkali v úvodu, dnes to bude alergie na sperma. Vítám u nás ve studiu pana doktora Marka Broula, primáře sexuologického oddělení Masarykovy nemocnice v Ústí nad Labem. Dobrý den, pane doktore. Dobrý den, děkuji za pozvání. Musíme přiznat, že to je pro nás takové vlastně jako překvapivé téma, které vybrala dramaturgie, zároveň asi velmi důležité, protože alergie na sperma se prostě vyskytuje u žen a často o tom nevědí. Je to tak, že se zaměňuje třeba často ta alergie s něčím jiným? Je to tak, že vlastně opravdu ženy kolikrát třeba trpí na nějaký diskomfort prostě po pohlavním styku, anebo vůbec nějaký pálení, řezání, přimočení, takové ty gynekologické výtoky a podobně. A vlastně než se přijde na to, nebo respektive než se vyloučí všechny další možné příčiny, než se přijde na to, že vlastně to způsobuje alergie na ten ejakulát nebo na sperma, tak to trvá třeba roky a někdy se na to třeba nemusí přijít vůbec. Pane doktore, já už jsem v úvodu zmínila, že to také může způsobovat problém při těhotnění. Opravdu je to tomu tak, že když je žena alergická na partnerovo sperma, že potom nemůže dojít k tomu otěhotnění a dá se to nějak obejít? Tak je to jedna z příčin, je to určitě jakoby jedna z příčin neplodnosti páru. My vždycky sexologové uvádíme, že neplodnost páru je vždycky diagnóza opravdu celého toho páru. Byly doby, kdy vlastně pokud pár nemohl otěhotnět, takže vlastně nejdříve se vyšetřovala roky vlastně jako žena podstupovala třeba i různé operace a takové to profukování vaječníku a podobně. A teprve, když už se potom ten partner, ten muž vlastně potom odhodlal jít na spermiogram, takže vlastně pak se třeba až po roce nebo po letech vlastně přišlo na to, že ten problém je třeba jakoby zaprvé buď to v tom spermatu, v tom ejakulátu, anebo vůbec ta kompatibilita obou těch párů, že opravdu to jedna z těch příčin může být alergie. Ta alergie, která způsobuje pak neplodnost, se vždycky projevuje i těmi projevy, o kterých jste mluvil, to znamená svědění, pálení po pohlavním styku, nebo může být i skrytá a vlastně tím pádem pár vůbec netuší, že tam je nějaký problém? Je to klasická alergie, to znamená, že pokud je to taková ta kontaktní, kdy vlastně tělo ženy se tady dostane do kontaktu s ejakulátem, tak může na to reagovat takovou tou svědivkou, kopřivkou, zarudnutím. Samozřejmě každý zánět potom reaguje tím, že to bolí, nebo jsou to takové jako nepříjemné jako pocity, ale samozřejmě i malé procento, nebo řekněme malá část žen nemusí vůbec jakoby cítit, nebo třeba si tyhle věci, co jakoby cítí, tak jako vůbec nespojuje s tím, že to souvisí jakoby s tím ejakulátem, vůbec jakoby na to nemyslí a může se to projevit až třeba tou neplodností. Jaká je možnost to vlastně zjistit? Jde se na alergologii a tam existuje nějaký test, který to prokáže? My vlastně, nebo já se aspoň s těmito pacientkami setkávám v rámci třeba urologických vyšetření, kde ty pacientky opakovaně chodí s takovými, řekněme, infekcemi močových cest nebo s příznaky infekcí a to jsou ženy třeba roky zase, prostě, které navštěvují ať už třeba ordinace praktických lékařů, gynekologů nebo nás urologů a s tím, že se vlastně jako mají problémy, opakovaně se vyšetřují, děláme různá cystoskopie, CT, prostě různá jakoby vyšetření, ale tohle na tu diagnózu se potom nemyslí. Takže když potom jakoby to chceme objevit, takže samozřejmě potom definitivní nějaké vyšetření udělá imunolog nebo alergolog, ale pokud by sama žena si to chtěla nějakým způsobem potvrdit nebo nějakým způsobem to zjistit, tak potom vlastně jde o to, aby si opravdu pozorovala to místo, kde vlastně došlo k tomu kontaktu, jak říkám, a pokud tam má nějakou tu kopřivku, svědivku, zarudnutí, tak si tu diagnózu víceméně udělá sama. Je to častý problém a je nějaký věk, kdy se to nejčastěji začne objevovat? Je to, řekněme, raritní, nebo respektive mluví se o tom jako velice zřídka. A proto i spoustu, jak říkám, urologů, gynekologů na tu diagnózu nemyslí a podle těch posledních, řekněme, světových dat nebo podle těch studií těchto žen je kolem 1 až, řekněme, 4%, ono se to hodně liší. Dokonce jedna studie, co vyšla naposledy, udávala až 12%, což už se mi zdá, aspoň z mé klinické praxe, hodně vysoké číslo. Souhlasilo s tím, že, řekněme, 1, maximálně 4% žen. A v jakém věku se to vyskytuje nebo může objevit? Zase různé, je to různé, může to být problém už vlastně od začátku pohlavního života nebo od té doby, kdy pacientka poprvé přijde do kontaktu s ejakulátem, anebo se může vyvinout až potom v průběhu let. A máme i pacientky, které jsou, řekněme, po menopauze nebo po přechodu, takže k tomu vlastně jakoby dospěly až za hodně dlouho, řekněme. Ale může se ta alergie vyvinout stále vůči tomu stálemu partnerovi i po spoustě let. Takže laicky řečeno, začneme na toho partnera být alergičtí až později. Je to.
hodně zjednodušené, ale dobře, ano. A jaká je potom ochrana? Mě zajímá, jestli ten pár si řekne, aha, tak báječné, tak teď jsme na sebe alergičtí. A musíme vyměnit partnera, to asi ne. Partnera to asi ne, tak bude tam určitě nějaká jednodušší cesta. Jde vlastně jako o to, nějakým způsobem, buď to řeší teda, jako říkám, alergolog nebo imunolog a s tím, že doporučí nějakou jakoby léčbu, ale taková úplně jako nejjednodušší a nejjednodušší je opravdu jakoby vyhnout se tomu kontaktu. To znamená, buď to jako při tom pohlavním styku nějakým způsobem, aby se ten ejakulát nedostal na tělo nebo do těla pacientky nebo té ženy, a nebo používat kondomy. V současné době už jsou na trhu spoustu kondomů, můžete si vybrat od různých firm různé druhy. Pro alergiky jsou vhodné takové ty hodně tenkostěné, bezlatexové. Je opravdu jako z čeho vybírat. Pokud se snaží ten pár otěhotnět, tak tato cesta ovšem pro něj nebude asi ta správná. Jak vlastně se dá dosáhnout otěhotnění u páru, kde tato alergie je? My vždycky doporučíme specializovanou péči, to znamená takové ty centra asistované reprodukce, a pokud ta alergie je opravdu jako hodně silná a nedá se to obejít nějakými antihistaminiky nebo nějakými léky, pak je lepší prostě využít opravdu jako prostě to otěhotnění ze zkumavky, když řeknu, že je zjednoduší. Tak hlavně, že existují cesty, jak obejít i tuto alergii. Napadá mě, žena je většinou tedy pravděpodobně alergická, pokud tuto alergii má, na tu proteinovou složku. Může tam dojít ale k tomu, že by třeba vypukla silná alergická reakce, jako třeba má někdo alergickou reakci na oříšky, že opravdu může dojít až k nějakému šoku pro ten organismus. Zažil jste někdy něco takového? Jako každá alergie samozřejmě má různé projevy, ať od těch nejjednodušších až po tu nejtěžší, což znamená ten anafylaktický šok. Osobně jsem neslyšel, nebo ani pokud jsem prohledával českou literaturu, tak ani v české literatuře jsem nenašel žádnou kazuistiku, kde by pacientka měla tento nejzávažnější stav, tedy ten šok z kontaktu jakoby spermatu. Samozřejmě asi na světě nějaké kazuistiky jednotlivé budou popsány, ale myslím si, že jich bude jako hodně málo. Říkám si, že nás možná poslouchají ženy, které mají obtíže, jste popisoval, a vlastně se snaží to řešit s gynekologem a s urologem a nejsou úspěšné. Za kým by měli zajít nebo s kým tento problém komunikovat? A jsou už třeba gynekologové edukovaní, co se tohoto tématu? Já si myslím, že ano, že asi není problém, nebo nevidím problém v tom, že vlastně tomu gynekologovi nebo urologovi se svěřit jakoby se svým podezřením, že prostě tuhle alergii prostě máme, a pokud gynekolog opravdu vyloučí, že se zatím neskrývá nějaká, řekněme, jako jeho nemoc nebo nějaká jeho choroba, tak pak samozřejmě pacientku pošle na tu alergologii nebo imunologii. Pane doktore, já věřím, že diváci a divačky mají spoustu dotazů, tak vás požádáme, abyste jim odpovídal, a budeme se moc těšit na ten závěrečný vstup. Děkujeme. Díky. Teď už jsme zpátky s panem doktorem Markem Broulem a povídáme si o alergii na sperma. Tak vidím, že i na tuto alergii přišlo spousta dotazů. Ano, tak se na ně podíváme. Kdo a podle čeho pozná, že je žena alergická na sperma? Já myslím, že to hlavně pozná ta žena nebo ta daná jakoby klientka těmi projevy té alergie, to znamená v místě, kde dojde ke kontaktu, tak nějakým způsobem zarudne, svědí, to může mít potom nějakou kopřivku a podobně. Rudolfa by zajímalo, zda je tato alergie vrozená nebo se objeví během let. Je to různé, u někoho opravdu jakoby ta první alergie nebo ten první projev přijde hned při tom prvním pohlavním styku, u někoho až opravdu v průběhu let. Divačka se ptá, zda ženy alergické na sperma trpí častěji na neplodnost. Ano, neplodnost právě může být jedním z projevů té alergie, takže pokud je pár neplodný nebo žena, takže určitě to stojí za to ji nechat vyšetřit v nějakém centru asistované reprodukce. Alenu zajímá, zda je tato alergie dědičná, anebo zda je to jen záležitost pouze toho jedince a jeho partnera. Nedokážu asi na tohle odpovědět, nebo respektive v mé ordinaci určitě nebyly, že by přišla maminka se svojí jako dcerou, že mají podobné příznaky, takže nedokážu na tenhle dotaz odpovědět. Možná by to odpověděl nějaký alergolog.
Kolika procent žen se tento problém týká a máte zkušenost, že se to týká většího procenta, než které jsou diagnostikované, že často o tom ženy třeba vůbec nevědí? Určitě ano. V té literatuře je popsáno nějakých 1 až řekněme 4%, někde dokonce bylo raritně až 12, ale spíš bych souhlasil s tím 1 až 4, ale určitě bude spoustu procent žen nebo velké procento žen, které vlastně o tom, protože ty jejich projevy nejsou tak velké, nemají je tolik vyjádřeny, takže určitě těch žen, které nejsou diagnostikovány, je daleko větší množství. Šárko, by zajímalo téma umělého oplodnění při alergii na sperma. Může se použít k oplodnění spermie, na které je žena alergická, nebo musí být jiný dárce? Myslím si, že může být ten daný jakoby partner, protože ta alergie vlastně, aby jsme to správně pojmenovali, je to spíš tedy alergie na ejakulát, který samozřejmě obsahuje spoustu jakoby tekutiny, bílkovin a spoustu jiných látek, takže není to vlastně jakoby alergie na tu danou spermii, na ten genetický materiál, ale na ty látky, které jsou okolo. Takže pokud se použije tedy ta očištěná jenom spermie, jenom to DNA, tak na tu vlastně to alergie není. Pomáhá u této alergie na sperma, pomáhají běžné léky na alergie? Zase je to spíš dotaz na alergologa nebo imunologa, ale pokud ty projevy nejsou nějaké velké, závažné, tak určitě pomůže nějaký běžný lék na alergii. Ještě jsem se chtěla zeptat, pane doktore, často se také říká, že vlastně někdy může vadit, když by třeba partnerka byla alergická na ořechy a ten partner předtím ty ořechy snědl, takže se to vlastně zakomponuje do toho materiálu a může to potom tu alergii předat, anebo třeba i antibiotika, že v tom mohou hrát roli? Asi se nedá říct, nebo není to určitě jakoby tak, že prostě pokud je partnerka alergická na ořechy a ten daný partner si vezme noc předtím, nebo řekněme týden předtím nějaké velké množství jako ořechů, že by se to hned jakoby projevilo. Může to samozřejmě jakoby spolu souviset, ale musel by je, řekněme, jíst dlouhodobě a opravdu jakoby velká množství. Nedovedu si představit, jak velké množství. Takže asi v nějakém procentu se dá říct, že ano, třeba by se tato složka potom tam dala objevit, ale není to tak, že večer si vezmu ořechy a ráno se projeví alergie u partnerky. A tady je přesně ještě ten dotaz, co už jsme asi zodpověděli během povídání předtím. Nejlepší prevence proti alergii na sperma je používání ochrany, ale co když jde o početí dítěte. Takže tam se bavíme o možnosti umělého oplodnění. Určitě využít umělé oplodnění a použít jakoby specializovaná centra. Pane doktore, nám ještě zbývá nějaký čas a už jsme vypotřebovali dotazy od našich diváků. Říkali jsme v úvodním vstupu, že jste primářem sexuologického oddělení v nemocnici v Ústí nad Labem. S jakými obtížemi se vlastně na vás pacienti nejčastěji obracejí? Asi to nebude nejčastěji právě alergie na sperma. Tak, to je opravdu spíše raritní záležitost. Víceméně musíme vždycky jakoby rozdělit, kdo vlastně jakoby přijde, jestli přijde samotný muž, takže jestli se jedná o ty poruchy sexuální, jak mužů nebo žen. Co se týče párů, existuje taková kapitola jakoby nesoulad páru, takže někdy dokonce přijdou jakoby oba páry zároveň. Pak samozřejmě, a to už zase je spíš taková, řekněme, ošklivá část té sexologie, když vyšetřujeme různé ty devianty, parafiliky a podobně. Ale na váš dotaz největší procento asi chodí spíše muži než ženy, tak jako co je úplně nejvíc trápí, řekněme nějakých 70-80% mužů mají erektilní dysfunkci, případně předčasnou ejakulaci a hlavně potom opravdu ta neplodnost páru. Ta neplodnost, povídali jsme si o ní dneska velmi často v souvislosti s alergií na sperma. Povídali jsme si o tom, že to je potom už otázka alergologů, ale když se ten pár už rozhodne, že třeba půjde cestou toho umělého oplodnění, je předtím ještě nějaká ordinace nebo instituce, kam musí jít společně, aby se opravdu definitivně potvrdilo, že jsou tam ty protilátky a že to je ten problém a že to je ta alergie na to sperma toho partnera? Myslím si, že nemusí, nebo jakoby není to tak, že když se ten pár potřebuje jakoby objednat do centra asistované reprodukce, že by potřeboval k tomu nějaké doporučení a podobně. Nicméně ten proces je vlastně takový, že pokud je to neplodný pár, tak žena to řeší cestou svého gynekologa, obvodního nebo praktického gynekologa a ten jí případně potom pošle. Ale to, co určitě doporučujeme a to, co je určitě potřeba, tak než se vůbec jakoby rozeběhne nějaké velké vyšetřování invazivní, včetně operací a podobně té partnerky, tak určitě, ať si muž vždycky nechá udělat vyšetření spermiogramu. To není žádné invazivní vyšetření, které by ho nějak
nějakým způsobem bolelo a podobně. A než začít rozvyšetřovávat ženu, tak je lepší prostě vidět, jak je na tom ten pár, nebo respektive oba dva z toho páru. Pravdou je, že dříve byly kolem toho velké mýty a muži se báli připustit, že třeba problém může být na jejich straně. Máte zkušenost, že už se k tomu více muži staví čelem a jsou ochotni se vyšetřovat? Je to vždycky tak půl na půl, opravdu to není vždycky záležitost, nebo že by ve větší míře to procento, nebo ta porucha, nebo prostě nějaká ta chyba byla na straně ženy, je to opravdu jakoby půl na půl a my vždycky musíme léčit ten pár. Je to opravdu jako nesmysl, pokud prostě přijde jenom ta žena, tak vždycky je potřeba k tomu vyšetřit i toho muže. Pane doktore, my jsme moc rádi, že jste nám osvětlil alergii, která zní tak velmi specificky, ale přece jenom jsme se shodli na tom, že dokáže velmi výrazně potrápit. Takže nejenom, že alergie na sperma může způsobovat problémy při otěhotňování, ale také by se ženy měly zaměřit na to, pokud trpí nějakým diskomfortem, ať už tedy v té oblasti gynekologické nebo urologické, takže by měly popřemýšlet, jestli náhodou to nemůže být tato alergie a nechat se vyšetřit. Je to tak? Je to tak. Pane doktore, my moc děkujeme, poprosíme, abyste nám už jenom vylosoval jednoho výherce. Tak a máme výherkyni a je to Danuše, takže moc gratulujeme. Tak, pane doktore, ještě jednou vám moc děkujeme za to, že jste s námi strávil dnešní vysílání a zasvětil nás do tématu, které je vlastně takové možná pro spoustu z lidí nové.